Tady to je šílený stroj, ty vole. Co to má ten blázen? 2 litr. 2 litr asi... 2 litr asi 130 koní, vole. Jenom? No. A docela solidně to s tím cvičí, vole. Já mám v 1.6. No. Já mám teďka zpátky toho Renaulta, že jo, vole, toho 160 koňovýho, vole. A budu to prodávat zase, vole. Kluci odkládají letní gumy? Kluci dělají v pneuservisu.